Tady to jsem viděl, hele. Můžeme použít loket nebo pěst. Děkuji. Můžeme použít loket nebo pěst. Kamo, co to je? Kamo, to má nějaký prkín kesleru, jak do toho plácne jenom. Jak se to zlomí, ne? Má nějaký z polystyrenu prkínka? Děkuji. Děkuji. Můžeme použít... Dobrý den, zažíváte ve škole šikonu, dívejte se na tohle video. Krok číslo 1. Hadí výstřel. Člověka porazí na zem hned. Krok číslo 2. Kombo. Koleno na břicho. Člověk nedýchá. Na bradu. Se poprskal trošku. Dobrý den, zažíváte ve škole šikonu, dívejte se na tohle video. Krok číslo 1. Hadí výstřel. Člověka porazí na zem hned. Krok číslo 2. Kombo. Hadí výstřel, kombo. Koleno na břicho. Ty krásno, to je jízda tohle, hej. What the fuck, úplně, co to udělal teďka? Hej, co to bylo? On zmátil ho tričkem, jo, normálně si rozerval tričko, kámo, a zmátil ho tričkem. Jako opravdu. Ty kráso. Labutí uhyb s peprným kotoulem. Děkuji. Děkuji, vole. Labutí uhyb s peprným kotoulem. Labutí uhyb s peprným kotoulem. Co to je tohle, prosím tě? Také se uhejbá labuťo a také se také pevná pepří kotoul, nebo... Labutí uhyb s peprným kotoulem. Kamo, to je jako chvat do bojových umění, jo? Tady tím jako se máš vyhnout ráně nebo jí zasadit. Jo, nebo? OK. Děkuji. Taky moc krát, děkuji, Simonos. On prostě stojí, kámo, stojí úplně štronzo, normálně štronzo, to je socha prostě, rozumíš? A teď se rozjede muzika, kámo, a on se začne nějak prostě úplně do toho pohybovat, to je prostě masakr, hej. Tančit, pojď s náma tančit, vyber si sexy auto. Tak jdem na ten clash, kámo. Jako ne, že bychom si nějak pomohli, ale OK. Prcel, kdyby to tvoje stará řekla mě. Máš si to vyřídit s ní? Ale buď ticho, ty jsi zase prezident. Ty nemůžeš pičo, nebo ti dám facku a jsem dál píči. Yes, a máme tady spodinu predikci na stárek chlapáci. Mrdě, ty tady děláš ze sebe zabijáka. Zmrdě za sraně. Džiar, Tak, vole. More, drž hubu a nezvyšuj hlas, píčo, oni se baví, to je jejich mezi nima. Mrdko jedna vyjebaná. Neser se do toho. Tak pojď sem, pust mě za ním. Tak pojď sem. Tak pojď sem, pičo, nedělej frajera tady, pojď! Hele! Tak pojď, tak uvidíme, 20. Dáváš do mě nervy, já tě viděl, do mě jde 200. Tak pojď, tak pojď sem! Koště jedno, pojď sem už! Hele, už mi pojď do ruk, ty mrdko! Už mi tam. Tak. Konečně něco, ší. Máme tady, proto pojďme to zkusit dát zpátky do kupy. A... To jsou ty moje zkraty, já se omluvám lidi, ale... Jasné. Nelíbí se mi tady, pičo. Bo jaký zkraty ty zbým... Jaký zkraty ty mrdko? Pojď! Jaký zkraty ty mrdko? Pojď to! Komu tady říkáš ty děvko o zkratech? Komu tady mluvíš o zkratech ty mrdko? Aj, židla mě hovatě, komu tady kamarád. Mluvíš o zkratech? Nech to na venku. Zmrde, já ti ukopnu tam hlavu. Já ti tam ukopnu hlavu. Počkej, já tady... Chápeš to, že ti tam ukopnu tu hlavu? Ty jsi blázen, svůj dáreček si tady... Ty jsi blovaně... Ty koště vyjebany! Co to udělal? Co to po mě házíš, ty vole? Co to po mě házíš? Připomíná ti to něco? Jo. Tvoji hlavu. Jo. A je tady i trichtýř, můžu ti tam nachcat, jestli chceš. Kámo. Srdačko, je to tvoje. Ty mrdko. Blbečku, jeden do strany. Se. Uvidíme se 28. Těším se na tebe, dnes uvidíme 28.10. Uvidíme, jestli budeš chlap. Ano, pokračovat dál. Tam. Dejte mi nějaké ubrousky nebo... Máme ještě nějaké otázky. Já poprosím, jestli jsme schopni nějakým způsobem ten stůl trošku utřít. Bo já budu sedět v bažině. Tak to zaříme. Jsi zadýchaný? Jsi v klidu, ne? Jsi v klidu. Jsi si se... Jsi zadýchaný? Jsi dobrý, ne? Hele, sekuriťáci s tebou nebudou v kleci. Yeah. Hej, sekuriťáci s tebou nebudou, jak ty napalím na tady to, ne? Jenom tady to. Chápeš to? Chápeš? Nebudou tam. Okay, uvidíme, jaký tam budeš chlap. Já ti tam roztáhnu tu držku. Sekuriťáci tam těším se na tebe. Rozumíš? Tam roztáhnu ti tam držku, pičo. Každý je zabiják, Jo, ty jsi zabiják.
Uvidíme tam. Uvidíme. To ty si mě měl držce první. Uvidíme. To ty uvidíme si byl tam. Uvidíme tam, OK. Ale nesr se do toho, co, do čeho ti nic není. Uvidíme tam, okay, uvidíme, máme problém uvidíme spolu. Uvidíme tam, uvidíme, já jsem se do toho nestal, jsem mu řekl jenom svůj názor. Uvidíme. Chápeš to samozřejmě, kámo, jasný. Máš jediný štěstí, že tady jsou ty sekuritáci, ty lidi. Tu už bys ode mě dostal dneska já, nemoc, dneska ale bych ti dal tak dvě, tři facky. Já nechci, ať se spamatuješ, s kým se vůbec baví. Já tě nechci zase až tak ponižovat, ale tady ty kluci jako seš ty. Co? Řekni co. Ale to se fakt může, já nevím, vyskytuju. Odkud jsi z Brna? No. Já nevím, to se fakt najde jenom v Brně, protože tam, kde odkud podcházím, já to... Tak co, takovýhle keci, co ty máš, to je to... Takovýhle keci. Jenom je dement. A s kama pocházíš ty ze Sokolova, že tam uděláš vysílání na benzínce a sejde se vás tam 50 nebo co, však v pořádku, já to řeším takhle, já řeším tebe. Ty nejseš, ty seš koště, chápeš, ty nejseš soupeř, chápeš? Já ze sebe nedělám zabijáka ani fightera, netvrdím to, ale tebe zbiju jak psa. Díky. Tebe zbiju, kámo, jak psa. Jo, jo. A ty to víš. A jo, ty to sám víš, chápeš to. Tam nejde jenom o tu moji fyzickou přípravu. Držu šlampu, protože zase jde do mě 200. A co uděláš? Co uděláš? Nedávej do mě nervy. Nedávej do mě nervy. Je to z knihu Pablo Pryč. Máš jediný štěstí, kámo, že tady jsou lidi. Jediný štěstí. Ty máš jediný štěstí. Ty máš jediný štěstí, ty to víš. Máš ty jediný štěstí. Jo. Pořád ten druhý má štěstí, kámo, pořád se uvidí, kámo, pořád ten druhý. Souhlasíš s rolí favorita, chápeš? Třeba i tlak veřejnosti nebo okolí? Ale otvírat se byl myslím 1-0-6. To je masakr prostě. Já bych se chtěl zeptat, proč schováváš pod tou čepicí tu hlavu tvoji? Neschovávám. Sundy tu čepici s vámi. Bych ji neschoval. A teď mi řekněte, jo. Máme tady ten kanister, prosím vás lidi. Na co? Je trošku, je mu říká... trošku, já bych tě, aby se tě chtěl zeptat, kdo ti to udělal? To máš z nějakého fajtu, nebo jsi takhle narodil? Dobře, ty říkáš, že já mám hlavu jak kanister, kámo. Ty zase fakt vypadáš, máš hlavu jak kanister. Ty vypadáš, že vole, jak borec, který celý život prodával kebab. Proč máš hlavu jak kebab? Ale ty máš, je ten kebab v tortile, ne? Vždyť, máš kebab v tortile? Poslouchej, když jsi začínal vysílat na TikToku, tak si ani neměl pořádně vousy. Já jsem neměl vousy. Tou dobu to jdeš na Pabla, vole, sračko, vole. A to už jsi říkal na tiskovce, to už starý, to lidi znají, tebe. Kopíruješ tady můj styl, ty sračko, okej? Já kopíruju tvůj styl, kámo. Jseš normální, to se ti lidi budou smát za chvíli na streamu. Prostě máš hlavu jak kanistr a já jsem se chtěl jenom zeptat, kdo ti to udělal. Fakt? Ty máš proč hubu jak kebab? Ty máš proč hubu jak kebab? Nemí, kámo, to je jeho, no, to je jeho lidi. To je všechno, já se vůbec na nic nechci, vůbec se na nic nebudu ptát. Já si nemám takový, co smířit v tomhle směru. Já vůbec se s ním nechci bavit. Já říkám, až ho zbiju, tak mu podám ruku. A dám mu respekt za to, že vůbec do toho šel, že tady přišel. A ať si říká, co chce. Ať ti fandím, trénuj. Děkuju. Trénuj hlavně do poslední chvíle, protože to budeš potřebovat. Okay? Hodně? Na tebe? Píče, to bude masakr od tebe, že? Dobře, posuneme se dál, radíme, na co by ses chtěl zeptat Tomáše. Taky jako nevím, kámo, co ti přijde na jeho hlavě jako kanistr, to, připomíná ti jeho hlava kanistr. Se budeš opírat furt prostě do starých věcí. Prostě sereš se do mě tolik, že prostě chci svůj klid. Takže... Řekni to na rovinu, byla bytko. Jsi retard, teď mluvím, ti odpovídám. Kámo, co pohodě, to je? Křičet, Braško, nestekej se tady, to je totální psychopat. Kámo, když tě zabiju v placi, tak dojdu klidu. Já jsem ti dal otázku, otázka zní jasně. Doneslo by ti to úlevu, moje smrt v kleci? Úlevu? Úlevu? Nevím, zajímavé slovo, možná. Dobře, to mi stačí. No, celkem pochmurné téma. Úlevu? Zajímavé slovo. Zavřeme tuto první část a posuneme se k otázkám z Instagramu. Jak jistě co víte, diváci mají červenáku? Možnost se zapojit. Proč já děláš červenáku? Se dostaneme. Počkej, jako ty máš jednohy a tak? No, má, on je jakuza do půlky. Levou polovinu těla, víš? A i záda. Jo, záda má chodidlo, všechno. To má hezké. Jo, kvalitu, já to vidím. Akorát, že tam má toho králíka, tak. Ale jinak to máš hezké, to musím pochválit. Půl míče je dost, pojďme na druhé kolečko. Otázek, jak jsi na něj koukal, kámo, jak řekl toho králíka. Ty vole, ten se málem uvařil teďka, kámo. S Jarkem Bílým. Normálně ta červená málem přešla skrz hlavu, ale pff, on to tam explodovalo, kámo. To je Jarek Bílý. To, kdo to je, no? Ty krásu. Ale fakt, byla taková kauza, on s ním spal. Kámo, králík bude asi hodně trigger spouštič, tady to. Hezký večer, jak se jmenuješ a odkud voláš? No čau, já jsem Martin, volám z Jílovy. Mám tak. Otázku, prosím tě, na Patrika. Ano, poslouchá tě. Slyším tě. Patriku, prosím tě, jak ho ukončíš? Jak ho ukončím? Jo. Kamaráde, budu se snažit, jakoby samozřejmě chci co nejdřív, ale jak to půjde? Samozřejmě chtěl bych v postoji, že jo, určitě, ale když to bude na zemi, bude to na zemi. Nemám jakoby úplně nějakou predikci, nebo jakoby, jo, jakoby nedokážu říct. Jak to bude? Fandíme ti! Děkuju moc a zdravím celou Jihlavu. Děkuju.
Já mu tam nasadím kondom. Neboj, na tu hlavu. Dobrý, čau. Děkuji. Dobrý, čau. Zdravím dvojí hlavy, děkuji. Hoď tam gumu na něj. Musíš jít blíž. Každopádně mám ještě takovou otázku, že kde je ve 3 na 2 vzadu, či Lolínek, anebo ty? Protože tohle je to, co je ve 35 letech, to je velmi zvrhlé a zvláštní. Mějte se všichni, čaute. Ahoj. Díky, ahoj. Nevím, jestli chceš na to reagovat? Ne, mám zapotřebí. Ne. Je vepředu nebo vzadu tvůj králíček, kamaráde? Jak to probíhá po večerech? U něj v baráčku, co? Řekni nám k tomu roky něco. Tak ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Filip Horváth, volám z Teplic. Zdravíme do Teplic a čekáme na otázku. No, já bych měl otázku na Patrika, na Pavla, protože jak jsem teď viděl, že mezi nimi to je taky strašně komplikovaný a jestli si po zápase nějak jsou schopni podat ruce a prostě nějak zahodit tu Valušnou sekeru, nebo jestli to nějak bude pokračovat dál, nebo... Z mé strany pro mě... Co to je za otázky, kámo? Mně ten týpek v tom telefonu přijde, že umírá, ty otázky mně přijde, jak když tam volaj, kámo, normálně ze zákulisí někdo, ne, aby tam někdo vůbec zavolal, prostě co to je za otázky, které reálně nemůže nikoho zajímat, ani tady ty otázky, prostě. Určitě tak tež to říkám já. Aby tam vůbec někdo volal, tak ze zákulisí tam z šatny někdo volá, ne, a ptá se na takovýhle nesmysly, ty krásy. Takže zahodíte Valešnou sekeru. Jo. Co se s ním mám být 30 let, kámo? Jasně, chápu.